Fridolin Macháček se narodil v Praze 20. března roku 1884. Studoval na gymnáziu v Křemencové ulici a na Pražské univerzitě dějepis a zeměpis. Byl členem semináře profesora Gola. Jaroslav Gol byl historik vychovaný nejnovějšími metodami světového rozhledu, filozofický, o dějích a dějinách. Po Palackém opět jednou historik velkého formátu. Byl jedinečným přednašečem a dovedl natchnout své posluchače. A tak se záhy kolem gola se skupila celá legie nadšených a oddaných posluchačů. Z pak vznikla známá a dlouho působící golová škola, ať již přímých jeho žáků nebo žáků jeho žáků. Gol dovedl naučit své žáky přesné historické analýze. Vedle tohoto skvělého působení se však ve škole Golově začaly hlásit i méně dobré jevy. Ozývá se volání po čisté vědě. Na rozdíl od starší doby je dějepisectví této školy především výlučně monografické, to jest tvoří jej jednotlivé do sebe uzavřené monografie o určitých výsecích dějin. Jistě v tom mohla tato škola nejlépe uplatnit svou novou zjemnělou techniku panovalo domnění, že při vzrůstu našeho vědění o všech otázkách není ani možno napsat souborné dílo, jak je ještě mohl napsat Palacký. Historici byli přesvědčeni, že pokrok v dějepisectví se může dít jedině v monografiích a proto všichni golovi žáci jsou monografisté. A to vše platí plně i o doktoru Macháčkovi, který sám v soukromých rozhovorech přiznával, že je příslušníkem generace, která tvoří převážně monografické studie. To bylo asi také důvodem, proč nenapsal dějiny Plzně, třeba že svými znalostmi a schopnostmi k tomu byl především povolán. Doktor Macháček přišel do Plzně a měl na starosti muzeum, archiv, vědeckou knihovnu, kterou zpravoval až do roku 1921. V roce 1919 byl jmenován městským archivářem, kteréhož to titulu si neobyčejně vážil. Dnes z tohoto jediného ústavu, který kdysi doktor Macháček spravoval, jsou tři samostatné instituce. V roku 1941 byl na nátlak Němců předčasně penzionován. Pro svou odbojovou činnost byl ve skupině profesora Jankovce byl doktor Macháček 17. ledna 1944 zatčen gestapem, vězněn v Plzni, v Terezíně a ve Flozenbergu a nakonec zachráněn na pochodu smrti. Po osvobození se vrátil sice jako penzista, ale plné nadšení a elánu do archivu, kde působil až do své smrti, ne 29. března roku 1954. Macháčkova práce čítá na 700 titulů. Jsou to práce hledící nejen k dějinám Plzně, ale k dějinám celých západních Čech a k různým otázkám obecních dějin muzejnictví, archivnictví a jiných této stati můžeme sledovat jen Macháčkovi práce z dějin Plzně. Nejpřednější knihou jsou jeho dvě studie k dějinám Plzně a Plzeňska, kde otiskl práci hospodářský a sociální vývoj v plzeňského okresu. V něm sledoval kolonizaci a další vývoj okolí Plzně a městský dům, což je vlastně místopis města Plzně, který pak pokračoval v článcích Plzeň za války 30 leté. Tento místopis je výsledek práce téměř 30 let a bohaté výpisky jsou uloženy v městském archivu. Místopisný charakter mají ještě dvě brožury o staré Plzni. Přehled modernějších dějin města od války 30 leté otiskl ve sborníku Plzeň a Plzeňsko a pak v knize Plzeň 100 krezeb Karla Živného. Plzni 19. století jsou věnovány studie Moderní Plzně z roku 1925 a stať s názvem Plzeň v dodatcích Otova slovníku, je však mají přehledný charakter. Plzni 16. století jsou věnovány důkladné studie, městská rada, městská kancelář v Plzni v 16. století a městský soud a městský rychtář v Plzni v 16. století. Zásadní změnu v nazírání na hospodářské postavení českých měst a v tom i Plzně po válce 30 leté přinesla Macháčkova studie Hospodářský stav českých měst za války 30 leté. Vedle těchto stěžejních děl je ještě velká řada prací převážně drobnějších o Plzni. Jejich seznam přinesl sborník Minulostí Plzně a Plzeňska druhý díl. Jestliže schrneme dílo doktora Fridolína Macháčka, zjišťujeme, že téměř všechny práce bez rozdílu se opírají o archivní výzkum a proto přinášejí všechny něco nového, neznámého. Většina témat Macháčkových prací nebyla dosud v historické literatuře zpracována. Studie Macháčkovi se věnují především dějinám Plzně a západních Čech. Lze tedy Macháčka charakterizovat jako analytika západočeských a plzeňských dějin. Původní cenu mají zejména práce v oboru hospodářských a sociálních dějin. Nikde Macháček, věrný svému golovskému školení, nepodceňuje vliv hospodářských poměrů na lidskou činnost. Jeho práci charakterizuje střízlivé pojetí a vyhýbá se jakémukoliv romantickému nazírání. Fridolin Macháček byl velmi nadaným historikem, který se mohl svými schopnostmi docela dobře věnovat univerzitní kariéře. Avšak láska k Plzni a započatému dílu mu nedovolila, aby z Plzně odešel, třeba že po první světové válce měl několik velmi lákavých nabídek. Macháček nehledal detaily, ale vždy našel problém a ten sledoval. Je jen škoda, že mu nebylo dopřáno, aby ke konci života mohl vyvrcholit své dílo s pracováním dějin Plzně. Začal na nich pracovat, zhruba napsal úvod a předhistorii Plzně, nemohl však ani tento začátek propilovat a doplnit, smrt učinila konec této jeho práce. Ale i v tom se snad projevil onen tragický rys golova žáka, jak sám cítil.